prosím pana poslance Mackovíka, který má dvě po sobě jdoucí interpelace. Prosím. Děkuji, pane předsedo. Já bych pokračoval v těch otázkách na nepřítomného pana premiéra. Pokud ministerstvo zdravotnictví nenechá obsadit leteckou záchrannou službu v Ústí nad Labem od 1. ledna 2017, jak dlouho plánuje toto provizorium, kdyby do Ústeckého kraje měly létat vrtulníky z okolních krajů? Je překvapující, že vláda plánuje už leteckou záchrannou službu po roce 2020, nicméně není schopná zajistit leteckou záchrannou službu na jedné stanici od roku 2017. Je to překvapující a proto se ptám, když má v plánu zavést státního provozovatele od roku 2020, jaké kroky už učinila k tomu, aby tento provozovatel musel vůbec vzniknout. Ani armáda, ani letecká služba policie nemá dostatek vrtulníků, nemá dostatek pilotů, nemá dostatek technického personálu a armáda nemá ani dostatek zdravotnického personálu. Takže další otázka k této problematice. Kolik zásahů letecké záchranné služby z Prahy bylo v Ústeckém kraji samostatně, to znamená zasahovali v letošním roce za ústecký vrtulník, který už někde byl. Kolik bylo ve spolupráci, to znamená, kdy vrtulník z Prahy spolupracoval s vrtulníkem z Ústí u jedné dopravní nehody nebo nějakého případu. Kolik těch zásahů letecké služby policie v Ústeckém kraji bylo ve dne, kolik bylo v noci, protože informace, kterou mám já, takže letecká služba policie provádí v noci převážně sekundární transporty a v Ústeckém kraji byla podle jedné informace v letošním roce 13krát, podle poslední informace z dneška asi 16krát. Já bych přešel, jestli můžu ještě využít čas té druhé interpelace. Já bych jenom navázal. Tak prosím jenom o chviličku o nastavení času a můžete pokračovat další. Prosím. Takže děkuji. A poslední část. Jestli si uvědomujete, že nejčastější důvod odmítnutí zásahu letecké záchranné služby Praha v Ústeckém kraji ve dne i v noci je odůvodňován se slovy, že se to pro pacienta nevyplatí, máte dálnici nebo je to moc daleko a podobně. Znamená to tedy, že podobné argumenty budou znít i od 1. ledna 2017, takže do Ústeckého kraje letecká záchranná služba z Prahy letat nebude? Kdo bude létat za leteckou záchrannou službu z Prahy, když bude v Ústeckém kraji? Budou to dělat ty ostatní kraje? To znamená, snižujete dostupnost tohoto segmentu přednemocniční neodkladné péče nejen v Ústeckém kraji, ale v ostatních okolních krajích. Proč? Děkuji.